see it. Vážení diváci, přeji vám dobrý večer a vítám vás u sledování Historie CS. Tématem našeho dnešního pořadu budou česká a moravská města ve středověku. O životě uvnitř jejich hradeb budu mluvit s mými dnešními hosty, archeologem Janem Klápště. Dobrý den. A historiky Martinem Vyhodou. Dobrý večer. A Josefem Žemličkou. Dobrý den. Začněme rovnou tím tématem, co si vlastně pod pojmem středověké město představit. To člověk si většinou představí Prahu, Brno, Olomouc, prostě některé z těch větších center, ale s tou představou jaksi plně vyhraněného středověkého města se ku podivu pojí daleko méně známé lokality, konkrétně Bruntál a Uničov. Je tomu právě 800 let, co patrně moravský markrabě Vladislav Jindřich propůjčil první soubor městských práv, respektive schválil užívání městských práv právě v komunitě bruntálských a buď ve stejném době, nebo jenom o něco málo později, také unišovským. Jedná se o zapadlé lokality, jejichž počátky, jejichž zrod nejspíš souvisí s trvalým hladem Přemyslovců po Stříbře. Právě v oblastech kolem Bruntálu se nacházela stříbronosná, nebo přesně řečeno rudonosná ložiska. A protože životní podmínky na tomto koutě země, jsou to jeseníky, byly natolik tvrdé, tak bylo potřeba nějakým způsobem nově příchozí chránit a stalo se tak formou městských práv. Toto je počátek zrodu městského stavu v českých zemích, čili mluvíme tady o právních městech, nikoliv o velkých, bohatých, lidnatých aglomeracích, jako ku příkladu bylo Podhradí Pražského hradu, nebo třeba na Moravě Olomouc. V případě Uničova je ta geneze trochu složitější, a to proto, že přímo kolem Uničova žádné stříbrné doly nejspíš nebyly. Ale zdá se, že samotný Uničov měl sloužit nebo měl být jakýmsi zázemím právě pro podnikatele, kteří nějakým způsobem se snažili získat rudy z ložisek v nízkém jeseníku. Tady je možné říci, co to byli lokátoři, jaký měli smysl při zakládání středověkých měst. Tady se dá si jednoduše sdělit, že to byla vrstva podnikatelů, kteří vstupovali do vztahu s objednavatelem, to byl v této době většinou český král, a vyjednával podmínky, za jakých okolností, za jakých podmínek to město bude zřízeno, založeno, vybudováno. Takže nejenom, že vyjednával, odkud ti lidé by přišli, musel tam být samozřejmě zaručen jistý příliv těch osadníků, ale vyjednával za jakých podmínek, kolik budou platit daní ze svých domů, kolik budou platit daní z přiměřených chlánů, jak se bude odvíjet soudnictví. Tam k tomu docházelo potom většinou tak, že ten lokátor se stával richtářem a pobíral třetinu ze soudních poplatků a z pokut, dvě třetiny potom náležely komoře. Prostě takové ty praktické věci, dokonce tam dochází i na rozměřování. On se podílel, jaký obvod by to město mělo mít. Takže to byla osoba veskrze důležitá, jak jsem říkal, později byla odměňována tím, že získávala úřad městského richtáře, což byla zase persona velice vážená, protože vlastně kolem ní se soustředěval život toho právního města. Jaký je rozdíl mezi vámi, richtářem, konšelem a purkmistrem? Tak já, richtář, jsem tady ve městě zástupcem královské moci. Aha. Asi něco jako náčelník veřejné bezpečnosti. A kdo vás platí, král? Mám příjmy z pokut, které předpisují. 1/3 patří mně a 2 králi. A pane richtáři, co končel? No těch je 12 a spravují město. Aha, tak to jsou jako členové Národního výboru. A v jejich čele stojí purkmistr. Archeologi by především ráda poznala takovou tu historickou scénu, na níž se celý ten děj, o kterém mluvíme, odehrával. Rádi bychom prostě věděli, jak ta sídliště vypadala a jaký byl rámec každodenního života těchto útvarů. Ta odpověď se skládá
postupně, tak jak postupně probíhají archeologické výzkumy v těchto oblastech. Jasné, že i tady se ten archeologický výzkum velice intenzivně rozvinul po roce 89 v souvislosti s rekonstrukcí historických jader a tak dále. Ty odpovědi budou pochopitelně dílčí a ty odpovědi budou taky různé. U Bruntálu si představujeme, že spíše šlo o nějakou rozvolněnou sídelní strukturu, která byla vázána na kostel, který tam nestojí po různých přestavbách, zůstala pořád tím bodem pevným v té krajině, která vypadala, co se týká osídlení, úplně jinak, než to vypadá dneska. U Uničova je ta odpověď naše přece jenom úplnější, bohatší, protože my jsme si představovali, že tam mohlo být podobné uspořádání jako v Bruntále, že to mohlo být prostě nějaké složitější. Zdá se, že to město, které má ten příznačný kruhový půdorys, se začalo odvíjet už na tom místě od dob, od prostě průběhu 13. století. Vytyčili základní schéma toho města, zdá se, alespoň co se týká toho velkého náměstí, které tam dodnes je, a základní komunikační osnova, že už existovala v této době. Ještě před vlastním založením Uničova počátkem 13. století, ještě tedy před dobou, kdy kolonizátoři vytyčili hradby a prostor současného nebo původního středověkého města, tak osídlení starší, zhruba z 11. a 12. století, se nacházelo na západním okraji dnešního Uničova, v místě nebo na vrchu Šibeník, kde se nám v minulých dnech při záchranném archeologickém výzkumu podařilo odkryt část pohřebiště právě z toho 11. a 12. století a zhruba kilometr a půl jižním směrem od tohoto pohřebiště se podle povrchových nálezů mohlo nacházet sídliště, to znamená ta předlokační osada, která předcházela tedy době založení města, která by také mohla být datovaná někde do 11. a 12. století. Uničovské náměstí má 1,5 hektaru. Když si uvědomíme, že ve středověku měl Uničov nějakých 2-3 tisíce lidí a 1,5 hektaru velké náměstí, tak to skutečně svědčí o tom, že zakladatelé měli představu o tom, že to město bude skutečně významné. Uničovské náměstí má lichoběžníkový tvar a uprostřed se nachází radnice. Je to vlastně původně kupecký dům, kde se přeměřovalo a převažovalo zboží, které sem kupci přivezli a mohli ho zde obchodovat. Postupem času se ale rozrůstala do dnešní podoby. Uničovské náměstí je veliké, není to náhoda, mimo jiné proto, že jako první město na severní Moravě měl Uničov už od počátku 14. století právo konat osmidenní výroční trh. Listina Jana Lucemburského z roku 1324 dokládá, že Uničov už ve středověku měl vydlážděné náměstí a zřejmě i příjezdové cesty. Dokládají to i archeologické nálezy, které tu před dvěma lety archeologové našli. Jednou z výhod města byla skutečnost, že jeho obyvatelé měli pocit bezpečí a to bezpečí bylo zajišťováno kromě jiného i hradbami. My bezpečně víme, že na počátku 14. století už Uničov byl obkolesen hradbami, protože v listině krále se uvádí, že peníze může Uničov využít právě na obnovu hradebního zdiva. Takže rozhodně během toho prvního století se Uničovu podařilo bezpečí zajistit pro občany. Do města vedlo 5 brán, z toho do dneška máme dochovanou pouze jednu, respektive její vnitřní část, a také se nám zachovala zbrojnice, ve které dnes sídlí muzeum. Kdo vlastně mohl takové město založit? Musel to být panovník nebo člen vládnoucího rodu, anebo to mohla být i místní vrchnost? Lokace města byla zprvu definována smlouvou mezi panovníkem nebo mezi zeměpánem a mezi obcí. Teprve později, jistě však již v průběhu 13. století, zejména pak jeho závěru, se do toho procesu začaly vstupovat církevní vrchnosti, zejména biskupové, případně potom představitelé významných, ale opravdu těch nejvýznamnějších šlechtických rodů. Města, jak je známe dnes, to znamená náměstí, radnice, pokud možno i s hodinami nebo nejlépe s orlojem, toto je všechno až výsledek dlouhého a postupného vývoje, kdy teprve ve chvíli, kdy ty obce měly dostatek peněz, tak si něco takového mohly dovolit. Příklad je ten Bruntál, kdy my víme, že městskost Bruntálu byla po dlouhé dekády
podstatě dána jenom tím právem, které nebylo vidět. Čili tam byli podnikatelé, kteří byli chráněni městským právem a centrem tohoto okrsku byl kostel ve Starém Městě u Bruntálu, čili nikoli v ten dnešní Bruntál. Podle dnešních znalostí se zdá, že tam se to osídlení přesunulo až teprve v průběhu 13. století. I samotný lokační průběh nebo lokace města právní pro půjčení mohla trvat řadu let a někdy také nemusela skončit i zdarem. To znamená, že se ta lokace prostě nezdařila. Ta první města vlastně od toho vesnického okolí nebyla takřka k rozeznání. Tam vlastně, co je spojovala, to byla ta komunita, to byla ta městská obec. A dokonce ta terminologie byla ještě v těch prvních fázích tak rozkomíhaná, že ti písaři těch listin příslušných nevěděli, jak to místo označit, takže latinsky buď civitas nebo opidum, ale také právě v případě Uničova se objevuje zajímavá formulace Uničov alias Nova Vila, tedy Nová vesnice. Tedy. Co bylo podstatné, že ta městská obec získávala v podstatě svého druhu exempci, imunitu z toho, řekněme, zemského práva, že na tom území té obce se tvořilo právo, které se lišilo od práva, které bylo za těmi hradbami. Tedy, no. A jinak k té otázce panovník, ano, panovník v tom 13. století, většina těch měst je královských, ovšem už v té druhé polovině pronikají i ta města další, ale býval tam často brán nebo byl vynucován i souhlas panovníka, který třeba nemusel být jako imperativní, ale pro všechny případy to pro ty pozemkové vrchnosti byly dobré, když takovýto souhlas měli. To potom můžeme pozorovat na řadě konkrétních případů. Otázka, když se řekne spontánně, co to znamená? Spontánně mohlo vznikat osídlení na místech příhodných pro založení města. Ale ten samotný městský počátek musel být spojen s nějakým uspořádáním prostoru. Někdo prostě musel rozhodnout, jaké tam budou parcely, jak budou vyměřeny a jak budou zatíženy právy a povinnostmi. To základní schéma tohoto typu šlo udělat, si představujeme, poměrně rychle. To není zas takový velký problém a víme z písaných pramenů z různých kombinací, to byla skutečně otázka událostí. Ale potom to postupné naplňování až po ty hodiny na radnici, to je prostě úkol pro řadu generací a to je to, co se prostě vleklo a co trvalo velmi dlouho, celá desetiletí a možná ta dlouhodobost tohoto zakládání měst je jedním z nejpodstatnějších výsledků historického bádání konce 20. století. Je překvapivé i to, že tady hovoříme o Bruntálu, Uničově, ale vlastně míjíme třeba Olomouc nebo Prahu, což nás přivádí k takové otázce, co bylo pro toho zeměpána jednodušší. Jestli založit město takzvaně na zeleném drnu v uvozovkách, nebo jestli prostě proč neinvestovat to úsilí právě do těch starých sídelních aglomerací. A tady se ukazuje, že ku příkladu Olomouci nebo Znojmu, a například i třeba Praze, se ten lokační proces té první fázi vyhnul prostě proto, že tam byly velmi složité právní poměry. Tam byly sídla různých institucí, které byly chráněny listinami, měly svá vlastnická práva. Panovník nezřídka musel přistupovat na takzvané právonucené směny, to znamená, no v podstatě přinutil nějaké církevní instituce, aby vyměnili své majetky, které musely být zakomponovány do areálu budoucího města za nějaké jiné majetky. Což nám také osvětluje, proč v té první vlně zakládání právních obcí právě ty nejbohatší lokality, kde byla úroveň života nesrovnatelně vyšší než třeba v Uničově nebo Bruntále, proč prostě tam chybí. Jak to vlastně bylo z počátky Prahy? Tady se o nějakém založení na zeleném drnu asi mluvit nedá. Praha má velice komplikované začátky, je to spojeno především tedy ty úplné počátky s Pražským hradem, kdy vzniká na obou březích Vltavy, dá se říct, podhradí, když se stále pohybujeme tedy v trošku umělých termínech. A takové ty konstitutivní počátky Prahy se obvykle pojí s rokem 1230, kdy podle zprávy král Václav I. nechal opevnit město pražské podle vzoru jiných, který tam právě zase říká městeček a vesnic. Tak tady je z toho vidět, jak ta terminologie byla ještě silně vratká a rozkomíhaná. A to město pražské, původně tedy jenom Civitas Pragensis, se vlastně rozkládlo na území dnešního
starého města pražského. To byly ty konstitutivní počátky. V roce 1257 Přemysl Otakar II. Pod Pražským hradem zakládá dnešní Malou stranu, ale oproti tomu Civitas staropražskému ji nazývá novým městem pražským. Nova Civitas nebo Nové město pod Pražským hradem, tak to se nazývalo. Takže to byly takové ty první kroky, které proběhly ještě ve 13. století. Potom tedy přispěchalo 14. století se svým dalším tedy dynamickým vývojem a vylepšeními. No a Karel IV., jak víme, zakládá v polovině 14. století Nové město pražské, tudíž to Nové město, ta Malá strana, přestává být novým městem, stává se menším městem, na rozdíl od protilehlého většího města pražského neboli starého města pražského. Takže už ten název Prahy, ta Praha, to všechno se to točí kolem té Prahy, ale to větší, menší, to prostě prošlo velice zajímavým vývojem. Já to nepočítáme, že tady ještě vzniká další samostatná obec, to je Vyšehrad, která patřila právě jedné z církevních vrchností Vyšehradské kapitule, nebo městečko Hradčany za polí Pražského hradu, které zase mělo za svého pána půrkrabího Pražského hradu. Takže pětiměstí nebo trojměstí, pětiměstí, to je i v evropských rozměrech něco unikátního. My často mluvíme o dvou etapách urbanizace českých zemí ve středověku a dneska se soustředíme na tu druhou etapu, ale když ty etapy tady se nějakým způsobem vynořily v té naší debatě, tak je potřeba říct, že mezi těmi etapami jsou podstatné rozdíly právní, prostorové chování a tak dále. Ale ta Praha je výjimkou v míře kontinuity mezi těmi dvěma etapami. To je dost výjimečná lokalita, výjimečný areál, který nemá srovnání na východě střední Evropy. Ten systém od uspořádání veřejných prostranství po domy, to je něco, co nikde nenajdeme. To nemá Vratislav, že to nemá Krakov, to je prostě naprostá výjimka tady. A teď při stavbě obchodního domu Palladium byl objeven jeden z nejpozorodnějších románských domů v Praze, palác. Ty paláce máme dva, nebo na nejvíc tři. Známý je ten v Řetězové ulici. A ten palác byl vynikající stavbou, ale v době založení toho pozdějšího starého města pražského byl na špatné adrese. Takže zkrátka milý palác zbourali a přestěhovali se do toho areálu vymezeného hradbami. Čili to připomínám z toho hlediska, co to znamenalo, co znamenalo, jakou váhu mělo vymezení městského areálu. To prostě určovalo to území, na něž se vztahovalo městské právo a tam prostě ti, kteří usilovali o vynikající postavení v dané komunitě, prostě museli bydlet. Tříletý průzkum na staveništi v bývalých kasárnách na náměstí Republiky odhalil archeologům převratný obraz středověké Prahy. Základy jednoho z kamenných domů z románské doby jsou naprosto výjimečné svou velikostí. Objekt má rozměry 20x8 metrů a proto se o něm může mluvit jako o paláci. Bydleli v něm, předpokládáme, nebo jsme si takřka jistí, že bohatí kupci. Čeští nebo z ciziny? Zahraniční kupci, ale těžko identifikovat jejich tedy etnický původ. Zřejmě je budem spojovat s nějakou kupeckou činností, s nějakou kupeckou složkou společnosti, která teda na vývoji, na nejstarším vývoji Prahy se podílela velmi silně, protože Praha vznikla jako vlastně důležité obchodní místo. Také nálezy předmětů denní potřeby svědčí o tom, že majitelé domů patřili k boháčům. Jednalo se třeba o dovozy skla, které se v Čechách tehdy ještě nevyrábělo, nebo glazované keramiky, včetně glazovaných dětských hraček. O bohatství obyvatelů domů vypovídá i tak prozaické zařízení, jako je záchod nebo také odpadní jímka. Podobné se v Praze dochovaly jen dvě. Málo kdo si totiž ve středověku mohl takový luxus dovolit. Vznik středověkých měst je často spojen s příchodem nového obyvatelstva odjinud. Jak vlastně můžeme charakterizovat národnostní složení středověkých měst? Toto je velmi jednoduchá otázka, na kterou lze jenom velmi obtížně odpovědět. Ku příkladu, v průběhu 20. století existovaly celé vlny zájmu, kdy se studovala, zkoumala a zevrubně probírala etnicita ve středověkých českých a moravských městech. Samozřejmě, že byly hledány argumenty pro i proti, byly to argumenty nacionálně zabarvené, byly to argumenty, které dali vzniknout celé obrovské diskuzi, která potom probíhala až do 60. let 20. století. No a ta diskuze ukázala jednu věc,
že prameny, o které my se můžeme opírat v tomto úsudku, tak zkrátka připouštějí několikerý výklad. Nejprve proto, že není jasné, jestli ty prameny skutečně zachycují, jestli z osobního jména nějakého měšťana lze usuzovat na jeho etnicitu. Jistě máme typicky německá jména, ale pak máme obecná jména, jako třeba Jan, která mohou být propsána různými způsoby a tam prostě nelze nic bližšího jaksi dokázat. Dále, pouze některá města, ne zdaleka všechna, mají k dispozici takový materiál, ku příkladu nějaké účetní knihy, berní rejstříky, že lze toto obyvatelstvo zkoumat i v tomto smyslu. Ale jak ukázali výsledky ku příkladu Jaroslava Mezníka, tak prostě je to zase slepá ulička, protože zase nelze se pohybovat jinak než v kategorii nějakých dohadů. Máme tedy problém, jak tato města vypadala, jestli se počešťovala v průběhu středověku a za husitské revoluce potom tam převládl ten český živel, jestli ten německý živel ustoupil do nějakých katolických měst, tak to je to zpravidla i vykládáno dodnes, ale ta otázka zkrátka je otevřená a spíše lze postupovat případ od případu. Můžeme tady ku příkladu si uvědomit jednu věc, že ony berní rejstříky nebo různé účetní prameny, které jsou vynikajícím způsobem dochovány ku příkladu pro Brno, pro pozdější středověk, třeba pro Znojmo, a jsou i též edičně vydány tyto prameny, tak ty ukazují, že tam byla obrovská mortalita ku příkladu v té mužské složce obyvatelstva. Máme tam mnohonásobné vdovy, které řešily neustále své postavení z hlediska dědických nároků. Máme tam, se ukazuje, že ku příkladu v Brně lze některé rodiny sledovat pouze ve dvou nebo maximálně ve třech generacích, pak prostě mizí. Co se s nimi stalo? Odstěhovali se, vymřeli? Toto jsou všechno otázky, které klade nová moderní medievistika, které spíše než etnicita zajímá sociální prostředí. Dále lze také uvažovat o vztazích třeba jihomoravských měst k Vídni, kdy se může předpokládat, můžeme předpokládat, že ku příkladu, když byla nějaká kupecká rodina ve Vídni, tak jeden ze synů se mohl usadit třeba v Brně nebo v Olomouci a zařídit tam jakousi filiálku. To znamená, souviselo to také s obchodem. Víme, že se třeba přes Opavu vozilo víno do Polska, to víno se vozilo z Uher, čili i tamto lze vysledovat určité vazby v tomto směru. Město Kouřim bylo ve středověku městem značného významu, kromě tedy toho, že to bylo centrum obchodu, bylo to město královské, tak bylo městem i krajským, které v podstatě bylo správním centrem Kouřimského kraje, který zabíral zhruba východní polovinu dnešních středních Čech. Je takovým paradoxem dějin, že ve středověku měla Kouřim pravděpodobně větší počet obyvatel, než má dnes. Odhaduje se, že přibližně na konci 15. století tady mohlo žít asi až 3000 obyvatel. Město bylo střediskem obchodu a řemesel, pořádaly se tady trhy, výroční jarmarky. O tom, že ty trhy byly asi velice rozsáhlé, svědčí to, že tady na území města je řada pomístných pojmenování, která nám dneška připomíná jednotlivá specializovaná tržiště na prodej určitého druhu zboží, jako je ptačí ryneček, kde se prodávala drůbež, jako je hrnčířský pláce, kde se prodávaly keramické výrobky, koňský trh a tak dále, mohli bychom pokračovat. To město mělo nezanedbatelný význam i z hlediska jaksi tedy zemědělství, protože řada zdejších měšťanů se kromě obchodu věnovala tedy i zemědělství. Na předměstí se nacházela řada hospodářských dvorů, stodol, další hospodářských staveb, které tomu všemu patřily. Škola v Kouřimi samozřejmě byla, protože jak se význam toho města tomu odpovídal, byla při zdejším farním kostele svatého Štěpána. Do dnešní doby se bohužel její budova rovněž nezachovala. Město mělo vlastně celou řadu tedy reprezentačních staveb, kromě radnice, která do dneška stojí uprostřed náměstí a byla tedy přestavěná v barokním slohu a neslouží jako muzeum Kouřimska. To byla ještě celá řada výstavních měšťanských domů. Ty domy byly mnohokrát poškozeny různými požáry, posledním v roce 1811, takže do dnešní doby si žádný bohužel nezachoval svoji středověkou podobu. Která česká moravská města vznikla ve středověku, byla významná a důležitá i jako vlastně centra toho dálkového obchodu? Tak samozřejmě to byla především ta města, která ležela
na dálkových komunikacích, které se víceméně zbíhaly tedy v Čechách k Praze a na Moravě to bylo k Brnu a ke Znojmu. No a potom to byla místa jako Litoměřice, Žatec, ale třeba i Kadaň, která také ležela na důležité komunikaci. A z jihu to byly zase Přemyslem Otakarem II. Založené Budějovice, ale potom třeba i město Prachatice, které patřilo Vyšehradské kapitule, ale které mělo tu úžasnou výhodu, že leželo na takzvané Zlaté stezce, kde vlastně byla transportována sůl ze solné komory v Rakousku, ze Salzburku, z okolí Halu a tak dále. A sůl byla nezbytná, velice drahá ve středověkých Čechách. A samozřejmě to město z těch svých celních výsad, které obdržely nejen od té kapituly, ale také od panovníka, dokázalo těžit. No a na Moravě to už byla zmíněna Opava, která ovládala vlastně obchod celé té přilehlé moravsko-slezské oblasti. Bylo to Brno, které zase tam se zbíhal obchod vlastně od Vídně z Uher, samozřejmě dovoz uherských vín. Zase do Uher se vyváželo olovo, které zase bylo nezbytné k tomu, aby tam prosperovali, aby tam prosperovala v Uhrách zlatnická výroba. Takže to byla asi ta nejdůležitější centra, ale samozřejmě máme i ta drobná lokální. Například v té první fázi by se mělo počítat i s Jihlavou, kde byla velká produkce stříbra kolem poloviny 13. století. A zase známe ty kontakty jihlavských s Jihem, s Řeznem a tak dále. Takže i to jihlavské stříbro putovalo na jih. Nevíme často za jaké komodity, s těmi se možná setkáváme potom v Praze na dvoře Přemyslovských králů, kde víme, že se objevují věci z dovozu dokonce až z Orientu. Zajímavé je, že třeba i přemyslovští králové znali institut nebo využívali institut nucených dálkových cest. To je, když si nechali zřídit město, tak měli zájem o tom, aby právě tím městem procházela ta obchodní komunikace. Tudíž přikazovali, aby třeba z té hlavní trasy byly ty obchodní cesty odkloněny právě přes toto místo. Je to příklad Poličky například, která byla založena, nebo ta lokační listina pochází z roku 1265 a kde ten Konrád z Limberka, muž zřejmě zkušený a hlavně protřelý, zařídil, že cesta, která předtím vedla od Hradce směrem na Vysoké Mýto a dále k jihu, byla nuceně teda přeložena do Poličky. Ovšem zase praktický život si potom žádal něco jiného, tak ta Polička, ačkoliv na to měla privilegium, tak na tom nějak moc nezískala, naopak Mýto více a Svitavy a tak dále. Pro česká, no, města v českých zemích nebyl dálkový obchod určující. Tu vedlejší vlastně. Prostě pro to bylo města v těchto zemích, a to je prostě jeden z těch určujících znaků měst mladšího středověku, bylo prostě specifické spojení měst a jejich zázemí. A tou sponou, tím základním mechanismem byl městský trh, který hrál obrovskou úlohu, který prostě byl. A to má zase obrovské tradice, protože a to není bez zajímavosti, že ta nejstarší vrstva těch měst, ta je vlastně totožná ze sítí těch starých hradských center, která tady fungovala už od toho 10. a 11. století, když jenom namátkou jmenuju Litoměřice, Žatec, Hradec Králové, Chrudim, Čáslav a další samozřejmě Brno, Olomouc, Znojmo a tak dále. A přitom je zajímavé, že vlastně ve správním ohledu tato města přetrvala jako centra správy, jako centra administrativy do dnešních dnů. Protože ty základy, které tam byly vytvořeny, ta infrastruktura kolem těch hradských středisek byla tím snadněji přejatá těmi městy, které se tam potom formovaly, řekněme, kolem poloviny 13. století. A tato místa právě měla výhodnější pozici oproti těm čerstvě zakládaným, oproti těm Uničovům, těm Bruntálům a těm místům, prostě, která vznikala opodál a která si ten svůj raison d'être musela teprve vydobývat, musela si teprve tam budovat síť vesnic, s kterými by nějakým způsobem hospodářsky komunikovala. Prostě byla trošinku jako zpožděná, některá to dohnala, jako třeba České Budějovice, některá ne, některá prostě zůstala uzavřena v těch lokálních měřících. Do této kategorie se velmi rychle vyšvihnul most, který navazoval na poměrně skromné předpoklady, protože Freiberg. Protože prostě byl centrem velmi úrodného regionu, to nám připadá dneska neuvěřitelné, a zároveň měl přes kopec vynikající odbytiště, to znamená Krušnorskou oblast, která
prožívala velký hornický boom a tak dále. A naopak zase můžeme tady zmínit případ Bruntálu, kde počáteční očekávání se zjevně nesplnilo. A přestože Bruntál měl právo cla, ležel na dálkové stezce, tak se nakonec ukázalo, že vlastně výnosy z této těžby plynuly zejména do Opavy. To znamená, že tam podnikali lidé, kteří byli usazeni v Opavě. A samotný Bruntál, přestože byl stolicí magdeburského práva pro celou severní Moravu až do půl 14. století, tak v podstatě se nikdy nevymanil z rozměru v podstatě menšího sídliště. Až do poloviny 14. století se dá říct, že Uničov v celku dobře prosperoval. Teprve až v polovině 14. století všechna práva, která Uničov měl, tedy i právo magdeburské, a jaksi to, že byl odvolací stolicí pro všechna města v okolí, přechází na Olomouc. Zakladatelé města předpokládali, že se zde nacházejí významná naleziště stříbra. Bohužel jejich předpoklad se neukázal úplně reálný. Ukázalo se, že tu jsou spíše zásoby železné rudy. Tím pádem město samozřejmě nezískalo takový význam jako třeba Kutná Hora. Kouřim při svém založení byla koncipována jako velice tedy důležité správní centrum, čemuž odpovídá její urbanistická struktura. Už od počátku tedy se mělo za to, že bude správním centrem toho Kouřimska, bude královským městem. Ovšem osud tomu chtěl trochu jinak. Na konci 13. století nečekaně v blízkosti vznikla Kutná Hora, která to město samozřejmě nějakým způsobem hospodářsky omezila. No a velkou pohromu představovala 30letá válka. Málo které město v Čechách totiž bylo tak postiženo válečným běsněním jako Kouřim. Víme třeba něco o tom, jak vypadalo vybavení středověké domácnosti? No, tam je takové velmi prozaické zrcadlo, které zachycuje to, co patřilo do toho domu, a to jsou ty různé odpadní jímky, které byly za domy. Je potřeba říct to, že ten příběh, který začal v Uničově, řekněme, ten kladl velikánské nároky. Spousta věcí se musela změnit. Proto nakonec přicházeli ti příchozí z Německa a tak dále, nebo z německých zemí, kteří věděli, měli elementární představu, co se má dít. To je ten hlavní důvod, proč přicházeli. Čili ti lidé žili na, nám to připadá trochu směšně, ale žilo hodně lidí na poměrně malé ploše. Čili museli zacházet s odpadem nějakým řízeným způsobem. Ta situace se musela změnit. Změnila se v Praze a musela se ta pravidla nastolit ve všech těch malých městech nebo menších městech, o nich tady je řeč, čili museli vznikat ty odpadní jímky nebo nějaký způsob, jak ten odpad dostávat ven. A pochopitelně do toho odpadu se dostávaly části výbavy domácnosti, čili teď bychom mohli začít jmenovat všechny ty základní složky hmotné kultury, keramika, sklo, dřevěné nádoby a tak dále. Co by nás asi překvapilo, je prostě velký podíl dřevěných nádob. To prostě to známe vlastně z ikonografie také, ale ti lidé zacházeli s dřevěnými, taky se říká někdy středověku, že to byla doba dřevěná, že to dřevěné náčiní tam hrálo velikánskou úlohu. A to je prostě taksi ten mobiliář, a k tomu bychom si přidávali ty další části, to znamená otázka výživy a tak dále, tak dále. My ty odpadní jímky primárně taky plnily funkci záchodů. Dá se vlastně z toho jejich odpadu nebo z toho, co tam jste schopni dnes ještě nalézt, zjistit něco třeba o zdravotním stavu tehdejších obyvatel? To začalo někdy v 70. letech, nejdřív ve Velké Británii, kdy se při pilových analýzách začaly objevovat takové zvláštní útvary, které dokázali rutinně determinovat parazitologové. Jsou to prostě obaly vajíček střevních parazitů. A jsou to prostě škrkavci, tenkohlavci a tak dále. A pochopitelně ta první informace říká, no ti lidé byli prostě postiženi těmi parazity a tak dále, tak dále. Ale tento nález, jeden z nejmenších nálezů archeologických, má ještě jednu možná důležitější výpověď. To znamená, říká, že nebyl oddělen a nebyl v principu oddělitelný oběh pitné užitkové vody od vody odpadní. My totiž tyhle ty vajíčka, ty obaly vajíček, známe nejen z těch míst, kde si to umíme představit v celku, ale jsou i na dnech studní.
to je to, co jsme teď zmínili. To znamená prostě přes všechnu tu starost a péči městských otců, přes prostě budování jímek, přes různé izolační vrstvy a tak dále, prostě se nedařilo nikde zabránit té kontaminaci a to je velikánský problém, který samozřejmě eskaloval situaci epidemii. Prostě proto se ty epidemie tak šířily, protože prostě ty dva oběhy nebyly oddělitelné do té doby, než se začaly budovat vodovody. A veřejné kašny. Ty vodovody směřovaly do těch kašen, čili to je prostě v těch městech u nás, Jana Lucemburského, začíná tenhle ten proces postupného dodávání vody někde z míst stranou městského areálu do kaše, do významných domů a tak dále, a tak dále. Čili to byl jediný krok, který tomu mohl zabránit. S tím určitým vyšším stupněm civilizovanosti středověkých měst asi souvisí třeba i dlažba na veřejných prostranstvích a podobně, kdy se můžeme vlastně setkat s tím, že se nám to civilizačně takhle posouvá k těm novodobějším standardům. No, někdy jsou to věci docela překvapivé. O tom většinou kroniky, zprávy konkrétně mlčí o té dlažbě, ale například ještě před polovinou 14. století je doloženo, že dlažba existovala v takovém malinkém městečku v Davli například, je o tom zmínka. Takže ta Praha, když si představíme, že ta vzdálenost je tedy relativně nevelká, že ta Praha přece jenom civilizačně byla trošinku někde jinde, takže tam už můžeme pro tu druhou polovinu 14. století s těmito prvky počítat. Samozřejmě souvisí to i s různými dalšími opatřeními o požárech, která ta města devastovala vlastně hluboko do 19. století. Často třeba můžeme na oltářních obrazech vidět, jak svatý Florián polévá hořící město a podobně. Takže tam bylo velice důležité už od začátku to město nějak budovat a v průběhu utvářet tak, aby těmto katastrofám prostě bylo zabráněno. Takže například jsou dochovány i už z 15. století takzvané policejní řády, vlastně požárnické nebo protipožární řády by se dalo říci, kde se třeba nařizovalo, že na rohu každé ulice má stát káť naplněná vodou v případě požáru, aby bylo možno kde tu vodu vzít. To se zase objevuje v pramenech díky tomu, že rozjařená mládež, když se vracela večer s krčem, tak ty kašny porážela, vodu vylévala, takže to jaksi byl důvod k tomu, aby městský riktář zasáhl a to byl zase důvod, aby se to dostalo do nějakých zápisů. Tím základním předpokladem k tomu, aby ta veřejná prostranství byla uklízená, byl zpevněný povrch. Když už teda mluvíme o Praze občas, tak kdybychom si stoupili na staroměstské náměstí před Týnskou školu, tak bychom stáli pod nejstarším podloubím, které u nás je. To už tam bylo prostě kolem 1300, tam bylo. A ta pata toho podloubí se nijak podstatně nezměnila. Tím není řečeno, že tam byl pořádek. To je jiná věc. Ale byl tam prostě vyrovnaný povrch, který už nenarůstal a který mohl být pravidelně nebo nepravidelně uklízen. Prostě všechno souviselo nějak ze vším a musíme trošku rozlišovat město. My jsme tady se zpočátku mluvili o městech 13. století, ale něco jiného už bylo město, dá se říct, už druhé poloviny 13. století, něco jiného město 14. století a něco úplně jiného město 15. a zejména 16. století. Pane rytáři! Co je? Pane rytáři! Pojďte hodem tě na pořádek! Hospodě u trubače se bije lid truňkem převážený! A proč se perou? Pro nějakou ženskou povětrnou! Vždycky, když mám pěkný těsto, tak se semele nějaké lotrostvo. Zatracený ženský pokolení. U trubače se to zase rve? Co vás má poslouchat, kolonu círka? Řekni jim taky něco. Ticho. Ty rytář, kde je slavné městské právo? Takhle se zvát, co tak to můžem? Po žádným pařu se z města vymrzka zasloužíte. To šatla vysláva Pršemovič, která sám nestouzní. Důležitou změnou je nahrazení otevřeného ohniště uprostřed domů kachlovými kamny. Kdy k tomu dochází? No, to je jeden z těch největších převratů v kultuře bydlení, který se u nás odehrál. A ta situace
před nástupem těchto otopných zařízení, ta je zase předmětem diskusí, jak to s tím otevřeným ohněm bylo, jak to bylo s odvodem kouře. Jsou rekonstruovány různé důmyslné dýmníky a odvody kouře a tak dále. Asi ta situace nebyla tak primitivní, jednoduchoučka, jak jsem si ještě nedávno představovali. Ale samozřejmě ta kachlová nebo otopná zařízení z kachly nastupovala postupně, zase to je otázka poměrně dlouhé historie. Ty nejstarší kachle známe z konce 13. století už, ale nevíme přesně, v čem sloužily. Asi nesloužily v těch kamnech středověkých, asi se uplatňovaly v klembě nějakých jednoduchých pecí. To, co máte vy na mysli, to jsou prostě kamna jako nástroj nepřímého vytápění. To znamená, v tom domě bylo potřeba vybudovat místnost malou, ale prostě dodatečně vloženou místnost, která byla černou kuchyní, odkud bylo obsluhováno otopné zařízení, které bylo v hlavní obytné místnosti. Čili to je dost složitá operace, to znamenalo ten dům prostě překuchat, přestavět. Když tohle bylo hotové, tak mohli začít stavět kamna kachlová, která neměla tedy topeniště otočené do toho vytápěného prostoru. Tam byl prostě uzavřené těleso, které vydávalo to příjemné teplo a které neslo tu pro nás udivující, často udivující výzdobu. Tím, že se objevilo v tom domě něco tak úžasného, jako je to otopné zařízení, tak se změnila hlavní obytná místnost. Do té doby ty místnosti byly podstatně vyšší. Teprve teď, když tam vstoupila ta kamna, tak se ten strop snížil do takové pro nás samozřejmé a srozumitelné úrovně. Stěny přestaly být takové prostě černé a takové prostě nevzhledné. V těch skromnějších domech je pokrylo bílé vápno. V těch náročnějších domech se objevilo dřevěné táflování a začalo to, co je nám prostě blízké, srozumitelné, prostě začala historie obytného interiéru. To je prostě začátek toho, co má i to krásné označení světnice. A ve světnici teplou kamen, tak to je to, o čem tady mluvíme. Čili to je jedna část, která do toho světa městského vstupovala. A teď je otázka, kdy. Rozhodně ty kachle v Praze nastupují během 14. století, spíš teda v té druhé půlce 14. století. Rozhodně výrazná produkce kachlů u nás byla už před počátky husitských válek. A pak ale ten velikánský rozmach kachlových kamen a všech těch operací, které jsem teď zmiňoval, spadal do druhé půlky 15. a první půlky 16. století, to znamená do zlatého věku českých měst. A z té doby pochází valná většina těch kachlů, které zdobí naše muzea. Hradby byly založeny současně s městem v polovině 13. století, takže už v roce 1261, kdy se zachovala první písemná zmínka o městě, jsou v listině krále Přemysla Otakara II. Dávány za vzor městu Přelouči. Do dnešní doby se zachovaly v poměrně kompletní stavu, byly několikrát upravovány, naposledy na přelomu 15. a 16. století, kdy bylo městské opevnění zdokonalováno. Od konce 30. války ovšem ty hradby nebyly udržovány, takže postupně chátraly, což se týká především hradebních bašt, které až na jednu jedinou výjimku se zachovaly pouze v podobě zříceniny. Hradebních bašt do dneška na obvodu města najdeme 18, celkového počtu 20. Městské opevnění chránila městská branná hotovost ve středověku. Máme písemné zmínky o tom, jakým způsobem to bylo řešeno. Ostraha městských hradeb byla v kompetenci městských cechů a pod dozorem městské rady. V branách, v jejich horních podlažích se potom nacházely zbrojnice, kde byla uložena zbroj a zbraně pro tu městskou hotovost. Městské brány se otvíraly při rozednění, zavíraly se hodinu před setměním, kdy se z kostelní věže ozývalo klekání. Poté do města nebyl nikdo vpouštěn a jakékoliv nelegální překonání městských hradeb se trestalo velmi krutými tresty, někdy v některých případech i smrtí.
4 hlavní městské brány doplňovala ještě jedna menší, 5. brána, která se nazývala Katova fortna a nacházela se pod kostelem svatého Štěpána. Touto branou měl právo do města vstupovat mistr popravčí, který bydlel na kolínském předměstí. Je to taková připomínka skutečnosti, že kouřim měla v minulosti útrpné právo a měla právo udělovat hrdelní tresty všem provinilcům i od 14. století mezi ně mohli patřit i nižší šlechtici jako zemané a rytíři. Jsme každodenní život ve středověkém městě už probrali z mnoha různých úhlů, ale na jeden jsme zapomněli a to je poslední, u kterého bych se ráda zastavila. A je to jídelníček středověkých obyvatel našich českých a moravských měst. Byl hodně jiný, než je ten náš současný? No já se tak obávat se nemusím, protože se tam nepropadneme do středověku, ale byl asi podstatně odlišný, ten rozdíl byl prostě velikánský. Zůstaneme asi u těch obecných charakteristik. Obecně platí to, že ten celý vzestup mladšího středověku byl živen obilím. Ti lidé konzumovali obilí, různé kaše a tak dále. To, co patří k archeologickým výsledkům nebo k výsledkům zprostředkovaným archeologií, patří upozornění na velikánský díl, velikánskou úlohu prosa. To je něco pro nás, pokud nejsme makrobiotiky, překvapivého, ale protože nakonec to proso není zmiňováno nějak výrazně v písemných pramenech, ale prostě tam, kde jsou podmínky k uchování dokladů těch zbytků z obilnin, tak to proso hraje velikánskou úlohu. Takže ti archeobotanikové tvrdí, že proso mělo takovou úlohu ve středověku jako brambory ještě v nedávné době u nás. Jo? Čili tohle hrálo velikánskou úlohu. To je taky jedno z těch velkých překvapení. Tam, kde jsou odpadní jímky s tím nevábným obsahem, tam jsou nažky fíků. Ti lidé prostě konzumovali fíky úplně běžně a to srovnání vždycky říká, no jedli to tak často jako jabka. To prostě ten import musel být tak masový. Ještě nedávno se myslelo, že na Karaštejně při tom oblehání, že to byla prostě taková jako rarita. Ne, bylo to prostě úplně běžné, těch fíků bylo velikánské množství. Odkud a jak se sem dováželi, to je další otázka, do které se pouštět nebudeme, protože ta odpověď není jasná. Co dál sbírali různé lesní plodiny v takových těch oblastech, jako je Most, se objevují moruše, hodně moruší. To je tohle maso přirozeně. Je možná dobré si uvědomit, že ta města, jsme je dostali trošičku do takového kontrastu město zázemí, ale ten kontrast platí přirozeně, ale ta města měla výrazně agrární charakter. Prostě podle těch rozborů se pěstovala zelenina uvnitř města, zvířata. To prostě, ty světy nebyly tak striktně oddělené, jak bychom si představovali. V čem vidíte asi nejvýraznější civilizační roli středověkých měst? Je to v jejich důležitosti pro ekonomiku země, v právním povědomí jejich obyvatel, anebo právě tedy v tom, řekněme, vzrůstu hygienických a obecně civilizačních standardů? Co z toho pokládáte za nejdůležitější, prosím? Kdybyste měl vybrat jeden z těch fenoménů. No, já bych zůstal u toho, že to je velmi podstatné dědictví, že to jsou samozřejmě, ta města historická jsou v podstatě kulisy. Ten život, který jsme si tady trošičku popisovali, přibližovali, ten z nich dávno odešel, ten život by byl pro nás cizí a nepřijatelný asi. Ale zůstala kulisa, kterou jsme zbavili všech těch parazitů a tak dále, a tak dále. Tam jsou pořád. A jsou ty obaly, ale je to prostě svět, který je nám pořád velmi blízký. A my když prostě mluvíme o tom Uničově, tak se vybavíme to náměstí a to město. Je to pro nás prostě velikánská hodnota. A takhle bychom mohli ta města naše probírat jedno po druhém. Je to prostě kus našeho hodnotového světa. To je pro mě to největší dědictví. Já si asi vypomůžu mezi historiky známým a oblíbeným bonmotem, že středověk končí s prvními údery radničních hodin. Chce se tím ve zkratce říci, že městské obce byly vlastně centry, kde docházelo k velmi intenzivnímu dialogu
mezi domácími předpoklady a proudem zahraničních inovací. Byla to sídliště, která vlastně přijímala, dále rozvíjela impulzy technologické, kulturní, normy, vzorce chování, jednání z evropského západu. Takže města se stala jakýmsi symbolickým svorníkem mezi českou společností a společností evropského západu. Ta města, o kterých tady mluvíme, ta se váží především ke 13. století. Je to 13. století, jsme tady nestačili ani pořádně zmínit, že na to nebyl čas, to byl prostě obrovský přelom. Byla to, mluví se o změně, transformaci a podobně. A já bych ta města oceňoval hlavně v tom ohledu, že prostřednictvím měst byly bořeny ty staré bariéry, které tady byly. Ta ekonomika dostávala nové impulzy, mizel ten naturální nebo autarkní ráz té společnosti a ta ekonomika začala být, a vlastně proto 13. století to už alespoň z valné části platí, začaly být tržní ekonomikou, protože ty základní vztahy společenské se začaly rozvíjet vlastně na bázi komunikace města s venkovem, i když samozřejmě se do toho vstupovala řada dalších faktorů. Uh-huh. Vážení diváci, v této chvíli se loučím s vámi i s mými dnešními hosty. Děkuji jim za jejich názory a těším se na shledanou u některého z dalších vydání Historie CS. Uh-huh.